dá se na to kontrolovat. Takže prosím vás, utvoříme páry. A jí budeme tancovat po kruhu. To znamená, Pavel má toho peška nebo... To pometlo. Takže Pavel má pometlo a jakmile kapela přestane hrát, tak Pavel pometlo pouští a mění se páry. Takže pánové budou si hledat partnerky, neopačně, znovu podotýkám, pánové si budou hledat partnerky. A tančíme všichni po kruhu, ještě jednou opakuju. Tady máte dvě volné, prosím vás. Kde ten chlapců zbyl? Tak, tady máme chlapa, který nám zbyl. Tak, vynikající. Takže, ten si chyne koštěte a jdeme dál. Stýkáme a Roman tápe, Roman tápe. Panové, tady je nějaký jedno. Tak snad se už mu to povede. Prosím tě, chytí si nějakou ženskou, ne, že to se nebude pěkně. Tak, jakou pak zase si to poště? Ale kde jsi? Máme tady nějaký relaunc, vidím dvě ženský vedle sebe. No to nečí, no, hurá! Tak, jo, dva to. Říkám, máme tady ještě nějaký renus, dvě ženský vedle sebe, ale jo, žádný děkujeme. To nemůže být, ticho. Takže prosíme dva pány, aby se ještě uvolili. Někteří dva pánové. Tam máš už. Pavel, ty máš už. Vážení pánové, tak to trošičku zkrátíme. Na toho, na koho zbyde teďka tady tohle pometlo, platí těm, co právě dotancovali, budou tancovat, platí kotel, takže si to dobře rozmyslete. A jdeme na to. Už jsou zase dva. Vy v tom děláte záměrně bordel. Jak Milan krásně tancuje. Jeho styl.
všichni na chodbě odpůjme to.